I láhev vylovená z řeky může mít svého džina. Kdo jste? Váš džin. Jsem vám k službám. A ten má jediný úkol. Se bavit těhle slečně. Hop. Učinit svého pána šťastným. Septám ho. Vy myslíte, že by to jako opravdu šlo? Hop. Okamžitě mi vraťte tu flašku. Hop, je tu Lidohop. V pátek ve 20 hodin na CS Filmu.